LA. A teď jsme na cestě do Universal Studios, kde je takovej ten obří hrad, jakože z Harryho Pottera, prostě bradavice, tak se strašně moc těším. Tak ještě ani nejsme vevnitř a už ty uličky, kterýma se jakoby jde před ten hlavní vchod, tak jsou hrozně takový wow a všechno je tady hrozně velký. Všechny ty obchody jsou hrozně jako monstrózně udělaný, že prostě všude máte obrovský nadpisy, obrovský animace. Takže právě jsme v prasinkách, oh my god. Tak velký, já myslím, že to bude menší. To je tak hezký, ježišmarja. Zase jsme skipli line, já už nevím jako, ale teď to bylo teda z oprávněného důvodu, protože jsme jenom dva. A teď už je 7 hodin, byli jsme tady celkově 8 hodin. Pokud tady někdy budete, tak je to fakt na celý den, což jsem si nemyslela, ale všichni mi to říkali, takže jo. Je to tady fakt jako kouzelný, jako obrovský zážitek, fakt úplně wow. City of stars, are you shining just for me? Čau všichni, já se omlouvám, já jsem vůbec dneska nějak netučila, protože vlastně my nic neděláme, celou dobu jdeme jenom v autě a zastavovali jsme se v jednom outletu, kde jsem si koupila kabelku, mají to tady o polovinu, minimálně polovinu levnější než v Česku, což jsem jako čekala, ale je to hustý to vidět jako naživo. A teďkon teda přijíždíme do Las Vegas, už ho vidíme před sebou. Dorazili jsme na náš hotel a prosím vás, je tu řada, jak kdyby jsme se odbavovali. Jak kdyby jsme se odbavovali na letišti. Oh, Las Vegas, you'd be the death of me. Právě nacházíme v centru Las Vegas na tý Las Vegas Boulevard, což je ta nejvíc frekventovaná ulice tady. A zatím jsem z toho taková rozpačitá, nevím, přijde mi to hrozně všechno až moc bombastický, ale ještě jsme jako nešli nikam dál, takže uvidíme. Poprvé tady slyším Despacito, yes! Are those Takis? Are these Takis? I love Takis. I love Takis. I'd like to talk you on the phone. I'd like to talk to you on the phone. Oh, Justin. Tak jsme právě viděli hrozně známou show, takový tý fontány, kterou se vyznačuje hotel Bellagio tady v Las Vegas. Bylo to fakt jako krásný a hrála k tomu nějaká, ne hymna, ale hrozně taková jako vlastenecká píseň. Zdravím vás od dalšího dne. Dneska se vydáváme na cestu do Grand Canyonu, kde budeme lítat i helikopterou, tak jsem zvědavá. Tak jsme dojeli na místo a čeká nás let helikopterou. Toho se teda docela bojím, nebo spíš hodně se bojím, protože prostě já mám strach i z lítání jako normálního. A jako teď letě tady tímhle s tím malinkým prdítkem, tak to bude no. Thank you.
let helikoptérou byl úplně boží, navzdory tomu, že jsem se fakt bála a myslela jsem si, že se to bude víc klepat, tak to bylo super. Vám něco říct i vlastními slovy a toto, že je to asi nejhezčí výhled, který jsem kdy v životě viděla a přijde mi, že jsem viděla už docela dost výhledů. Ten v LA byl taky úplně wow, ale tohle to je prostě jako neskutečný. Hodně mi to připomíná, když jsme byli v Tanzánii, v Africe, tak jak jsme byli v těch národních parcích, tak je to dost podobný. A tam to bylo teda taky úplně nádherný. Ale tohle je takový jako větší a prostě máte to na každý straně. A já prostě nemám slov tady, to je fakt jako krása a jestli někde pojedete do Ameriky, tak tohle je, tady prostě musíte jít, to je fakt must have úplně největší. Tak zakončujeme náš den v Grand Canyonu, bylo to naprosto nádherný a doufám, že se sem ještě někdy vrátím. Teď nás čeká asi 500 km zpátky do Las Vegas, cestou se stavíme na nějaké jídlo a jsem docela unavená, takže půjdu spát a zítra směr LA. Zase spát.